Dělej, jdi se tam kouknout, co to bylo. Dělejte, pojďte tam. Dělej. Dělej. Klikněte si vedle sebe. Co tam děláš? Pojď. Ani nehejbej se. Co děláš? Klikni. Klikni si. Ty vole, se potom vypavu. Tak ho sundej. A jo. Sundej ho. Točíme pro video. Sundej ho. No. Ty pojď se hlednout. Martina je furt. 3, 2, 1. Sorry. Jdu fakt dál? Sorry, Marta. Ty v pohodě? Jo. Já chtěla, aby to vypadalo důvěryhodně. Tohle důvěryhodný je. Sorry. Můžu stát? Jo, můžeš. Martě, fakt sorry. Jo, dobrý. Jo, tak to tam musím napsat, že jsi byl až moc obětavý. Ty vole. 169. Ale já koukám, že tu kameru.